Let's play rádové videjka. A dneska se chci bavit o XVM. Je to takové první informační nebo něco takové video. A já se omlouvám, že pokud mě moc neslyšíte, já totiž natáčím v 2:30 ráno. A sorry, že to není prezentaci, ale prezentaci mi natáčí, bohužel. Začíná mi taky trochu unavený. Ale teďka k tomu XVM. Já jsem asi před 10 minutami potkal týpka v Jacksonovi. Tak jsem napsal na žurnovi, protože to byl dobrý hráč, jaký je náš hlavní. Potom jsem se nějak rozpovídal, že je to dobrý hráč, a ten Jackson napsal XVM. Já jsem na to samozřejmě začal reagovat tak, že jsem mu řekl, jakože XVM není pomůže. Dá se celkem dost dobře použít. To za prvé. A za druhé, on si myslel, že když mu XVM řekne 37% šance na výhru, takže tu bitvu nemůžu vyhrát. Ale přesto ji nakonec vyhrál. A proto říká, že XVM vždycky lže. A já mu řeknu na to, nevím, jestli to byl Čech. Nevím, jaká to byla národa. Je mi to upřímně jedno. Ale pro všechny ty, co si myslí, že XVM je špatný, ne. I když vám řekne, že máte 37% šanci na výhru, ta šance je jenom tým. Tým může překvapit. Můžete překvapit vy. Můžete dát 6 kg a když dáte 6 kg a zemřete, tak furt ten váš tým je schopen něco udělat. Ty největší nobové jsou schopni vystřelit a dát damage. Ale teďka k tomu XVM ještě dál. To XVM neslouží k tomu, aby vám řeklo, tak tuto bitvu nevyhrál, tak se z té bitvy vyboje. To XVM je od toho, aby vám řeklo, hele, takže tamhle je tank, je to S100. Má 5000 bitev a 50% winner. To asi nebude moc dobrý hráč, možná se za menší přestávku, ale musel jsem se zjistit. To asi nebude dobrý moc hráč, když jako má 50% 5000. A jak může furt něco udělat, tak musím být furt opatrný. Třeba už umí sidescrapy, jo. Ano, může přijít. Ale vy se podle toho orientujete. Tak si řeknete. Hele, tamhle je Jackson třeba, řeknu právě. Má 56% win rate, ale má jenom 1000 bitev. Asi až tolik dobrý hráč nebude. A ta efektivita je C. To taky až tolik dobrá není. Takže můžu jet a nečekat moc velké. Ale právě když a sakra má tamhle náš Horn má 25 000 bitev a 64% win rate. To bude jako vážně dobrý hráč. Asi. Tak na toho si musím dávat pozor a je mým úkolem buď ho zničit, nebo nadimižovat. A doufat, že ten tým ho zničí. A ještě. Děkuji vám za 8 odběratelů. Nečekal jsem moc, že bych to mohl dokázat. Mít 8 odběratelů je pro mě dost. Myslel jsem si, že skončím na takový 2, 5, možná méně. Nebo že vůbec je nikdo nebude odběrat. Že se nikomu nebudu. Hodně se vám líbí Age of Empires 1. No Age of Empires vlastně, no, 1. No to děkuji. Pokud se vám toto video s XVM líbilo, sdílejte ho.
dávejte lajky a odebírejte. Já jsem byl Itál.